Dobrý večer u Sportky. Určitě je hodně věcí, které o víkendu rádi děláte a na které se těšíte. Ať už jde o setkání s vašimi přáteli, anebo o vaše koníčky a záliby. Teď už je ale čas na Sportku a věřím, že i většina z vás se na ně těšila. Před námi je několik minut, během kterých si můžete užít koktejl nejrůznějších emocí. Přičemž ta nejdůležitější z nich je asi naděje. Naděje, že se štěstí usmíje právě na vás. A věřím, že štěstí a stejnou naději máte i dnes, ať už sázíte pravidelně, anebo jenom jednou za čas. A tak vám držíme palce, aby se vám podařilo obohatit seznam našich milionářů. Pokud vás zajímají částky nejvyšší, tak vás potěší zpráva, že dnes je v Superjackpotu 157 milionů 100 tisíc korun. Vyhrát tuhle částku můžete v případě, že máte vsazen plný tiket i se šancí. Tak hodně štěstí. Začíná nám nejnapínavější chvíle, samotné losování, které probíhá za přítomnosti notáře. A losujeme následující výherní čísla. 3. 14, dále 36, 5, 17, 15 a dodatkovým číslem je 40. Teď už zjistíme, jaká čísla nám nabídne druhý tah. Bude jich opět 7, včetně dodatkového. Nejdříve ale musíme promíchat všechny míčky v osudí, to znamená všech 49. Je 5. března a my máme první číslo druhého tahu a je to 46. Dále 26. 37. 43, 9, dalším výherním číslem je 14 a posledním, tím dodatkovým, je 30. Na závěr vylosujeme šestimístné číslo šance. Pro výhru je důležité, aby se shodovalo s vaší sázenkou. Je to kombinace 265-214. Všem výhercům blahopřejeme.